Dobrý den, já jsem Eva Březinová, jsem Eliška Tihlaříková a já jsem Filip Marek. A my jsme žáci z 8. A na základní škole Gajdošova 3 v Brně Živěnicích a připravili jsme si pro vás krátkou videoreportáž o příběhu a životu Jana Tihlaříka, který tu dneska bohužel s námi není z pracovních důvodů, ale i tak bychom mu chtěli poděkovat za jeho čas a za to, že jsme mohli náhodou do jeho soukromí a vytvořit tenhle projekt. Před 72 lety se v Šidbořicích narodil kluk, který byl silný jako Bůh. Dostal jméno Jan a za chvíli z něho vyrostl velký pán. Na první třídu se těšil velice a do své rodné vesnice vkročil do školy poprvé. Ten nezbedný Pražan nastoupil do Děšan na druhý stupeň. Po základní škole šel studovat na Kovláře v Brně. Jako správný muž v té době postavil se důstojně výcviku na vojně. Přihlásil se na vysokou školu a jestli se někdo z vás na něco táže, více se dozví z naší videoreportáže.